Pedálové odpadkové koše New Icon od společnosti Brabantia jsou dostupné v mnoha krásných barvách a velikostech. Tento 12-litrový pedálový koš má dostatek kapacity a skvěle se hodí pod kuchyňskou linku. Pedál lze lehce ovládat a víko odolné proti zápachu se zavírá pomalu a potichu. Sáčky Brabantia Perfect Fit jsou barevně odlišené. Zkontrolujte barevný kód na vnitřní straně odpadkového koše Brabantia a zajistěte tak, že budete mít vždy tu správnou velikost. Pro tento koš používejte sáčky Brabantia velikosti X Perfect Fit s praktickou stahovací páskou. Sáčky přesně padnou na koš a zůstanou skryté. Díky chytrému úchytu víka můžete pedálový koš snadno přesouvat. Vyjmutelný plastový vnitřní koš lze snadno čistit. Protiskluzové dno poskytuje maximální stabilitu a chrání podlahu před poškozením. Tento pedálový koš New Icon má kapacitu o objemu 12 litrů. V průměru měří 25,1 cm a má hloubku 33,8 cm. Se zavřeným víkem má výšku 41,1 cm a s otevřeným víkem 63,5 cm. Pedálový koš Newlcon je dostupný v různých barvách a velikostech. Je navržen pro denní používání a má 10letou Brabantia záruku a servis.